Čau, vítejte na kanále Airsoft Kiros a dnešním videu se podíváme na mešový brýle. Tak jdeme na to. Takže asi začneme nejdřív výhodama mešových brýlích, což je mešová síťka, protože je to prostě tvrdý, nemoří se vám to. A zase nevýhoda v tom je, že vám prostě přesto může přiletět kulička a máte potom oči v prdeli. Proto je za mě lepší si připlatit a koupit si nějaký ocelářský brýle, který vám to fakt jako ochrání fakt jako perfektně. Potom další nevýhoda je jako, že prostě může se vám to takhle jako poničit jako mě. Vidíte, máme už skoro nový, máme ani ne měsíc a fakt jako musíte přitavit se tam pistolí. Potom jako, jo, pasují vám na obličejk jako krásně, vám to můžu ukázat. Vidíte, krásně vám pasujou. Zakryje vám to jako fakt takhle celou horní část obličeje. A když si tomu chcete koupit masku i mešovou, což bych vám asi úplně jako k tomu nedoporučoval, protože potom máte úplně celý ksicht zafixovaný tím mešem a je to takový divný. A vůbec vám to nebude sedět na ty brýle, takže bych asi doporučoval, když už si je kupujete, tak jako si asi nekupujte tomu masku, protože to je fakt jako blbý. A ještě potom, jestli si to chcete koupit, tak si to klidně kupte, mě to je úplně jedno. Oči máte jenom jedny, je to na vás, ale fakt říkám, není to fakt pro vaše oči dobrý, ani pro váš obličej. Jak říkám, může se vám v tom kulička roztříštit, tak budeme to příští videu dělat ještě test. Může se vám to roztříštit a můžete mít oči v prdeli, takže fakt vám to nedoporučuji, ale klidně si to kupte, je to na vás. Takže já děkuji, že jste se na to krátký video o mešových brýlích dívali. Zároveň tady nahoře v pravém rohu uvidíte minulý video, což byl unboxing od Airsoft Pro. Je to fakt jako dobrý video, krátký. Potom tady můžete přijít rovnou na náš Instagram. Máte odkaz na hlavní stránce, můžete tam dát follow i like. A já se s váma loučím u dalšího videa.